Já vám přeju krásný den tady na facebookové stránce Detoxikuj život u dnešního živého vysílání. Pevně věřím, že se dobře slyšíme, že se vidíme a že spojení konečně funguje. A budu vám vděčná, pokud mi napíšete právě teď do komentáře, jestli je to v pohodě. Toto vysílání mělo proběhnout dopoledne, kdy jsem vysílala zhruba 20 minut, pak se nám přerušilo a neuložil se ani záznam, takže doufám, že teď to bude v pořádku. Já to přikládám tomu, že skoro každá věc, už kterou dělám, se váže rychle k mému záměru a rychle se zhmotňuje. A pokud jsem chtěla odvysílat téma trápení, tak mě muselo trošku vysílání potrápit. Ještě jednou vám přeju krásný den. Hned na úvod bych vám chtěla říct pár novinek o tom, co se děje v projektu Detoxikuj život, a potom zvolna přejdeme po několika minutách k vysílání, které doufám ve vás probudí chuť něco reálně niterně změnit ve vašem vnitřním, ale subjektivním světě. Tak, to je můj záměr a cíl tohoto vysílání. A teď už k těm novinkám. První věc. Ptáte se na Maják v srdci. Knížka stále je k dispozici na mém webu. Odkaz tady máte někde u tohoto videa, takže pokud knížku ještě nemáte a chcete ji, tak si ji můžete objednat. Zároveň bych vám chtěla říct, protože se ptáte v mailech na křest této knihy, že tato kniha se výjimečně nebude křtít jako ty ostatní, Detoxikuj život a Luna z Luna v divadle Kampa, ale křtiny proběhnou v Lucerně v Praze a budou součástí besedy. Kmotrem knížky je Honza Rak, který napsal i předmluvu k této knížce. To znamená, pokud chcete strávit hezký večer s námi, začínáme 11. dubna v 17:30, to znamená se mnou, s Honzou Rakem a se Světlanem Majerčíkem, který bude hrát na kytaru vlastní tvorbu ve frekvenci 432, která je léčivá, která je nejblíž k našemu nitru, tak si můžete ještě pořád pořídit vstupenky. Ještě jich pár zbylo. Vám, kteří jste si je pořídili a kteří mi to píšete, samozřejmě děkuju a moc se těšíme na setkání. Tak, ohledně jarní šňůry nebo jarních přednášek chcete-li, kromě té Prahy se budu pohybovat kolem Moravy a na Moravě. To znamená, přednášky budou v Brně, v Olomouci, v Jihlavě, v Pardubicích, někde jsou zdvojené. Každopádně Olomouc je vyprodaná, Brno je skoro vyprodané a v Pardubicích a v Jihlavě jsou ještě lístky. Takže pokud máte zájem, ať už si koupit moji knížku, nebo si klidně přijít podepsat tu, co už máte doma, a zúčastnit se besedy, kde proběhne i dynamická živá meditace a kde nás bude také doprovázet Světlan Majerčík, tak neváhejte a přijďte. Odkaz na vstupenky vidíte taky někde tady kolem tohoto vysílání a my se na vás budeme opravdu moc těšit. Dále se ptáte na vědomé kempy, to je rychlá informace. Jarní vědomý kemp je zcela vyprodán, proběhne v Obříství na konci března a pokud se díváte, vy co jedete, tak se na vás s Honzou moc těšíme. Podzimní vědomíkem bude na horách, neprozradím vám ještě kde, každopádně bude vypsán do konce února. Vy, kteří jste mi psali o předzájem, dostanete informaci o týden dřív a teprve, pokud se uvolní místa, tak bude nabídka pak i na webu. To znamená, pokud je tu ještě někdo, kdo by chtěl na podzimní vědomíkem, kde budu já a Honza Rak a chcete tam s námi ty 3 dny být, tak neváhejte a napište teďko do komentáře podzimní vědomí kemp, předzájem a svůj e-mail nebo telefon, jak chcete, a jméno. A asistentka vám do konce února zašle mezi prvními ty informace a pak se můžete rozhodnout, jestli přijedete. Tak a pak máme ještě zahraniční kemp v Thajsku, který proběhne na začátku roku 2025, taktéž do konce února všem s předzájmu pošlu nabídku. Musím říct, že mě váš předzájem opravdu velmi, velmi mile překvapil, protože kemp bude náročný. Nemyslím teď fyzicky, ale budeme mentálně opravdu
opravdu, opravdu na sobě pracovat. A bude to velmi intenzivní program a překvapilo mě, kolik z vás mi poslalo video, kde vlastně popisujete, proč byste na tom kempu měli být. Takže chci poděkovat. Jo, cítím vděčnost za to, že máte chuť na sobě pracovat. Protože vy, kteří už jste na nějakém mém programu byli, tak víte, že zkrátka opravdu jdeme na dřeň toho problému, nejsou to takové jenom tanečky kolem, je to náročná práce, leckdy přijdou slzičky, leckdy přijdou jiné emoce, ale na konci je vždycky ta atmosféra prostě láskyplná, senzační a tvoříte skvělá přátelství. Takže vy, co jste na předzájmu do Thajska, nemusíte se bát, jako první do konce února dostanete nabídku. Vy, kteří na předzájmu do Thajska nejste a chtěli byste být, tak znova napište váš e-mail, telefon a jméno tady do komentáře k tomuto videu a asistentka vás zařadí do toho seznamu, takže dostanete informaci také mezi prvními. Tak, to jsou takové ty rychlé informace, omlouvám se, že tím zdržuju dnešní vysílání, ale chodí nám spousta mailů, které jsou pořád o tom samém. To znamená, jak to bude s kempy, jak to bude s přednáškami, jak to bude s křtem knížky a tak mi přijde toto jako nejrychlejší cesta, jak k vám tu informaci dostat. Já vám přeju ještě jednou krásný dnešní den a dneska se budu zaobírat tématem, které z mého pohledu je niterné a je důležité k pochopení, pokud jste se vydali na cestu vědomého osobního rozvoje a máte nějakým způsobem chuť na této cestě pokročit dál. A máte pocit, že se něčím trápíte. To znamená, že prožíváte nějakou bolest, že prožíváte nějaké trápení. Máte zkrátka pocit, že ne úplně všechno zvládáte tak, jak byste chtěli. A možná si pokládáte otázku, proč se tím pořád trápím, proč to tak je a co s tím. Dnešní vysílání bude o tom, aby jsme trochu společně pochopili a navnímali ten můj úhel pohledu, který vlastně je o tom, že pokud neodstraníme příčinu, tak můžeme dělat opravdu cokoliv, můžeme odstraňovat jeden následek za druhým, ale stejně nás to vždycky hodí přes větší a větší a větší bolest na tu startovní čáru. Každý z vás, myslím si, že každý člověk, pokud někteří takoví tady jsou, kteří to tak nebudou mít, tak se omlouvám, někdy prožil nějaké trápení s něčím, co mu tak úplně nejde. To trápení se může týkat věcí, o kterých ten člověk vlastně ví, že by je dělat neměl, nemusel, anebo ví, co by mohl udělat, aby se z toho dostal, aby se cítil lépe, ale zkrátka toho, aniž by věděl, proč, není schopen. Jo, je to stejný, jako když bude třeba kuřák kouřit 2 krabičky cigaret denně, tak ví, že si škodí. Může se cítit časem hůř a hůř, může mít horší dech, může kašlat, může pociťovat i jiné fyzické příznaky. Dokonce se mu nemusí líbit, že to je cítit ten dehet nebo ten kouř, ale přesto si nemůže pomoct a vlastně i když logicky má argumenty pro to, že kdyby to nedělal, tak mu je asi lépe, tak není schopen přestat. Nemusí to být jenom kouření, může to být spousta jiných věcí, například přejídání, například pití alkoholu, požívání návykových látek, nebo trápení se kvůli něčemu, čím si zkrátka škodíme, nadužívání cukru, nadužívání různých dalších věcí, které našemu tělu, potažmo dál našemu organismu vůbec nesvědčí, a tak dále, a tak dále. A pak to trápení může pocházet i rovnou z nějaké jiné roviny, například to může být vztahové trápení, může to být v pracovním kolektivu trápení, může to být zkrátka trápení, že chci jinou práci, že nemám žádnou práci, že mám málo peněz za práci, že mám dluhy. Těch trápení je spousta, jsou jich tisíce, možná 10 000. A každý z nás určitě nějaké měl. A každý z nás v dnešní době, kdy máme spoustu,
ale spoustu instrukcí od různých odborníků, informací, kde máme spoustu dat, tak většinou ví logicky vzato, co by měl dělat, aby to trápení odeznělo. Jo? To znamená, na každý ten jeden problém, který se jmenovala, je vždycky logicky vzato nějaké řešení. Otázkou je, když to opravdu víme, když víme, že bychom třeba se měli stravovat jinak nebo zvednout pohyb, pokud nechceme mít 40 kg nadváhu. Víme, že bychom neměli se přejídat a zvracet, abychom zhubli. Víme, že bychom neměli kouřit 40 cigaret denně, aby nám nebylo tak, jak nám je. Víme, že bychom neměli pít každý den alkohol, když nám pak je zlé a nejsme schopni se koncentrovat na práci. Víme, že bychom neměli lpět na partnerovi, který je ženatý nebo zadaný jinde. Víme, že bychom neměli zůstávat v práci, kde si nás neváží a kde do nás vlastně verbálně lidi kopou, ale my nejsme schopni odejít a držíme se tam zuby nehty, protože máme strach z té změny. A víte, těch trápení je prostě spousta a já se budu snažit dneska mluvit obecně a v těch dalších vysíláních, která budou následovat, se pak začnu zaměřovat na jednotlivá témata. Protože mi přijde důležitý zkrátka to pochopení. To znamená, trápíme se a velmi dobře víme logicky, co bychom mohli nebo měli dělat, abychom se trápili minimálně méně anebo abychom se trápit přestali. Ale neděláme to, jo? To znamená, trpíme dál. Bolest roste do neúnosných rozměrů. To, co nás trápí, to se vlastně pořád dokola opakuje. To znamená pořád dokola, jo, pořád dokola ve všech těch aspektech, o kterých jsem mluvila. A my máme pocit, že ta bolest v určitou chvíli už je nesnesitelná. Když si říkáte takový to, já už to prostě nevydržím, když se zbudíte z 10. kocoviny, nebo když už je vám opravdu tak zle na plicích, ale musíte si zapálit, nevydržíte to. Nebo když znova a znova píšete SMSku někomu, kdo vás nemá zájem. Nebo když zkrátka znova a znova jdete do práce, kde se vám svírá žaludek už před vstupem do zaměstnání. Zkrátka, my přesně víme, co by nám pomohlo. Přestat tam chodit, přestat kouřit, nepít alkohol, přestat se přežírat. My to víme, ale pořád a pořád to děláme. A víte, tohle je z mého pohledu, z mého subjektivního pohledu, dokonalý úkaz toho, že my nejsme ovládáni rozumem, jak se nám snaží někdo namluvit. My jsme ovládáni úplně něčím jiným. My jsme ovládáni citem, jo? Citem, tou duší, tou bytostí v nás, která nám říká to, co teď prožíváš, to, co tě teď bolí, musí dospět do určité fáze, která už pro tebe bude natolik nesnesitelná, že ty sám nebo ty sama se rozhodneš něco s tím dělat. Protože dokud vám to budou říkat všichni okolo, nebude to mít pro vás žádnou váhu. Dokud nepřijdete kvůli tomu, co děláte, o svou čest, o svou sebehodnotu, o partnera, o partnerku, o práci, o zázemí, o bydlení, tak vás zkrátka nic nedonutí přerušit tu věc. Jo? Tu věc, která je pro vás zdrojem toho trápení. Víte, dlouhodobé, opravdu dlouhodobé poškozování sama sebe se sčítá. A my mylně žijeme v tom, že na určitou situaci nebo na určitý jakoby věci v našem životě si můžeme zvyknout. Jo? My mylně v tom žijeme. Říkáme si, že si zvykneme v té práci, že to nějak dáme. Říkáme si, že to nějak dáme s tím partnerem, že pořád to je lepší, když mě občas uhodí, nebo mi ublíží, nebo mi je nevěrný, ale nejsem sama, nebo to samý si můžou říkat muži. Říkáme si, že tu cigaretu si dát musíme, že nám je při ní líp a že bychom kašlali stejně a snažíme se prostě nějak
nějakým způsobem omluvit tu věc, že máme strach. Primárně máme strach z toho, že nejsme dost dobří, abychom to zvládli, abychom se rozhodli a abychom to dotáhli až do konce. Víte, když se k něčemu rozhodnete, a spousta z vás už se k něčemu rozhodla, podle toho, co si vždycky pak čtu v komentářích nebo co píšete do mailu, a začnete na tom pracovat, tak víte, jak je to těžký, jak to vypadá jednoduše na začátku a jak to vypadá úplně jinak za pár dní, potažmo týdnů, kdy vlastně máte pocit, že děláte velice malé krůčky dopředu, ale stojí vás to obrovské úsilí. A proto k tomu náleží ta bolest. Proto se děje to, že naše duše nás nechá ten stav toho trápení vygradovat do takové síly, kdy už nemůžeme couvnout, kdy víme, že nás to prostě jinak zničí. Přesně v tuhle chvíli se v nás někde zkultivuje síla, která tam vždycky byla, ale která je potlačena vším tím, co jsme tam nandali, čím jsme ji zanesli. A začne se drát ke slovu. Jo? Je to takový to, že najednou cítíte ten příliv a mizí ta vaše letargie a víte, že teď nebo nikdy, že něco musíte udělat. A většinou to je, když už lidi jsou opravdu na dně, když už mají nějakou nemoc a vědí, že jim jde o život, nebo když se jim stane nějaký úraz a mají pocit, že už stejně jim nic jiného nezbývá, nebo když je opustí partner, nebo když přijdou o domov, nebo když přijdou o práci. Prostě když už mají pocit, že nemají co ztratit, že už prostě jejich život je opravdu strašný, tak v tomto bodě někde vzniká to světýlko. To je ten váš maják v srdci, který se zapíná. Protože dokud byste neprošli tímto martýriem, protože spousta lidí si to potom dává za vinu a říká, já to nechala dojít tak daleko, nebo já jsem to nechal dojít tak daleko. Každý to nechá dojít poměrně daleko, protože teprve potom je schopen vidět, co už nechce a co právě teď chce. Teprve potom je schopen objektivně uvidět, kam až to nechal zajít, jak ho to moc poškozuje. A pak člověk někdy tady v té temnotě si dovede velmi dobře skonkretizovat to, co opravdu chce. A to je ta chvíle, kdy z toho trápení můžete vystoupit ven. Jo? Víte, ve chvíli, kdy už to opravdu nejde vydržet, tak do toho znova začne nějakým způsobem zasahovat rozum. Jo? To znamená, napřed se rozsvítí ten maják a teprve potom rozum vám většinou dává takové jednoduché indicie, abyste se toho trápení zbavili. Jo? A pak v takovou chvíli teprve lidé do života pouští světlo. Já to říkám proto, že mnoho lidí se něčím trápí a má pocit, že už to nemůže být horší. A jestli vzpomínáte, tak spousta starších lidí, i moje babička vždycky říkala, nerouhej se, vždycky může být hůř. Možná to říkali i vaše rodiče nebo prarodiče. A já na to říkám, že ta duše ví přesně, kde je ta vaše hranice té únosnosti. A byť se vám může zdát, že už to nesnesete, tak určitě už jste někdy zažili ten pocit, kdy jste to tušili, měli jste pocit, že už dál ne, že už to nechcete. Možná vám takhle končil několik měsíců nějaký vztah, možná jste několik měsíců kašlali na pohyb, možná jste se chtěli odnaučit kouřit, možná jste se chtěli naopak naučit anglicky, to je jedno, a odstrkovali jste to, až to jako dospělo do toho bodu, kdy jste věděli a dost, takhle už ne. A to je přesně ten moment, kterému já říkám odraz, kdy vy tu vaší životní sílu, která tam vždycky byla, která tam vždycky je a vždycky bude,
a které já říkám maják v srdci, můžete zkrátka vzít a vytáhnout ji jako pochodeň ven. Protože každý z vás, kdo se teď dívá na toto video, tak ji má. Možná tomu nevěříte, možná pokud vás někdo ponižuje den co den ve vztahu, tak nevěříte, že za něco stojíte a možná se bojíte, že pokud takového člověka opustíte, tak zůstanete sami, protože když to dělá, tak přece logicky za nic nestojíte, jinak by to nedělal. A možná je čas si připustit, že ten člověk to, co dělá, dělá proto, že to je jeho výpověď o něm a s váma to nemá nic společného, dokud vy tu jeho informaci, kterou se vám snaží neustále posouvat, nepřijmete za vlastní. Možná si říkáte už 2-3 roky, že přestanete kouřit a možná to zkoušíte různými způsoby a možná máte pocit, že si až tolik neubližujete. Říkáte si, že někdo k tomu ještě pije kafe, někdo k tomu pije ještě alkohol, někdo bere jiné návykové látky, že to ještě jako jde to kouření. A možná vnímáte, že se obelháváte, že vám není úplně dobře, že to nechcete. A jenom máte strach si to přiznat. Přiznat, ano, mám strach z toho, jak se budu cítit, z toho, že to bude bolet, z toho, že to bude nepříjemný, ano, bude. Ale jenom to, co bolí, to, co je nepříjemný, to vás může sformovat a to vytahuje tu sílu, kterou máte tady. Ta síla není o tom, že budete popírat, že máte obavy, nebo že budete popírat to, že se cítíte méněcenný, nebo slabý, nebo neschopný. Ta síla je o tom, že to přijmete. Přijmete tu informaci, že jste dovolili, abyste se tak cítili. A hned potom přijmete druhou informaci, že máte v sobě něco, čím to můžete okamžitě zastavit. A to je tady, to spojení s vaší duší, s vaším majákem, který vůbec si nepřeje, abyste se trápili. Ale tím trápením a tím, že vás do toho trápení tlačí a tlačí a tlačí, vám chce dokázat, nebo spíš ukázat tu jednu jedinou věc, tu realitu, ukazuje vám to, hele, bolí to, je to nesnesitelný, pojď dělat něco, aby to přestalo. A ukazuje vám věci, které vy zpočátku nemusíte chtít vidět. Vy nechcete vidět, sice, že máte nadváhu, ale nechcete vidět ani, že byste museli omezit sladký, museli byste se hýbat, protože pro toho člověka, který je v té své bublině, je to totální diskomfort, je to nepříjemný a bude to bolet a bude to pálit a bude to prostě nepříjemný. A tak jako děláme, že to nevidíme. To samé, pokud vás někdo nechal a vy mu píšete každý den SMSku a máte pocit, že by se k vám měl vrátit a že budete čekat a píšete, že jste schopní čehokoliv, co se na to podívat jinak, co pochopit, že někdo někde tady je, kdo bude úplně nadšený z toho, že může s vámi být. Že nejste v pozici, abyste museli někoho prosit a vůbec se dožadovat něčí pozornosti. Tak to není. Jenom jste teď v bublině, kde vás někdo utvrzuje v tom, že vy stojíte za tak málo, že to musíte dělat. To samé je to s každým dalším trápením. Přestaňte zavírat oči nad tou příčinou. Naopak, otevřete je do kořán a spojte se se svým já. A ve chvíli, kdy to uděláte, ve chvíli, kdy dovolíte své duši promluvit, tak velmi dobře navnímáte a ucítíte, kde je zdroj toho, co vás trápí. A vy víte, co máte dělat, aby vás to trápit přestalo. A ano, můžete mít až panický strach z toho, jak to dopadne, a to je v pořádku. A ano, můžete si myslet, že neuspějete, a to je v pořádku. A ano, můžete si myslet spoustu dalších věcí, které ale nezjistíte, pokud to neskusíte. Takže, jestli vás můžu poprosit, najděte zdroj, najděte ho hned teď, protože vy už to víte, i když si myslíte, že to tak úplně nevíte. Vy to víte, intuitivně víte, odkud to pramení.
a udělejte krok z toho ven. Krok, který bude bolet, krok, který možná obrečíte, možná se navstekáte, možná se budete muset vykřičet, možná vás to bude bolet fyzicky, pokud začnete chodit, běhat, hýbat se, pokud si odepřete cukr, cigarety, cokoliv, ale stojí to za to. A věřte mi, že já jsem tady s vámi. Držím vám palce a mějte se krásně.